Dobrý den, vážení diváci, je tu nový měsíc a s ním i další díl pořadu Pod lupou. Dnes k nám do studia přijal pozvání pan magistr Libor Bílek, zastupitel města Ostrova. Dobrý den. Dobrý den. A dnes si budeme povídat o bývalé městské knihovně, která je v tuto chvíli prázdná. Já bych se vás teda na úvod hned zeptala, jestli má město Ostrov nějaké realizační plány s touto nemovitostí, vlastně s bývalou městskou knihovnou? Tak na úvod bych řekl, že jsem kandidoval za stranu TOP 09, která už v programu měla městskou knihovnu, bývalou městskou knihovnu, jako hlavní bod programu. Vidělo se samozřejmě, zrealizovala se nová knihovna, vidělo se, že tady ta budova zůstane prázdná. My jsme chtěli, aby tato budova i nadále zůstala v majetku města a aby se využila nějakým způsobem nějaký sociální organizace. Dobře, a bude teda tato nemovitost k prodeji nebo k pronájmu, nebo přihlásili už se nějaký zájemci, kteří by měli o tuto nemovitost zájem? Tak vysel pronájem na tuto budovu, ten pronájem byl dočasný. Jelikož to teda asi tou dočasností bylo takhle omezeno, tak se nikdo nepřihlásil. V tuto chvíli už je samozřejmě situace malinko jiná, už začala přestavba, nebo začala se realizovat projekt té přestavby, takže my už víme konkrétně, co s bývalou městskou knihovnou bude. Dobře, já vám pro tuto chvíli poděkuju a my jsme vyrazili s naší kamerou do ulic, kde nás zajímal váš názor, jak by bylo dobré využít bývalou městskou knihovnu. No, tak nevím, to záleží na lidech, že, co by tam mohlo být teda. No a já si myslím, že by tam mohla být nějaká další součást nějaká pro tu mládež, jo. Využít to jako na prospěch té mládeže tady ostrovský. No. No tak já jsem slyšela, že by tam měl být klub seniorů. A to si myslím, že by nebyl špatný nápad, protože já už mezi ně taky patřím a měla bych to kousek. Já bych řekla i pro ty postižení. Bylo by to dobré, tady je hodně. No, jsou i mladí kluci a tohle jsou už na vozíku. A to, že opravdu by měli kam chodit. Jak bylo prezentováno, že tam bude charita, důchodci a podobné aktivity města nebo městských obyvatel, a tak neuvažuji, že by tam mohlo být něco jiného. No, v bývalé městské knihovně vím, že tam bude nějaká charita. Tak si asi myslím, že to bude asi v pořádku, protože na podnikání toho tady máme v Ostrově dost. Tak to těžko, asi bych vám poradila, no, já do knihovny moc nechodím. A co se týče, já na to už nějaký návrhy jsou, nejsou. A jako nerada bych vás něčím, já už jsem přece z té starší školy, tak možná spíš ty mladší, ne? Pro děti myslím, že třeba by bylo něco vhodného. No, to bude asi docela problém, no. Tak uvažovala se o těch neziskových organizacích, tak asi by to nebylo špatný, ale tam bylo asi důležité to, aby město hradilo náklady, protože jinak nevím, jak by ty organizace v těch sociálních službách, jak by to vůbec vládaly. No. Dle získaných informací, které mám, by se měla bývalá knihovna využít na více aktivit. Mělo by zde vzniknout kontaktní místo Člověka v tísni, administrativní pracoviště oblastní charity Ostrov a sídlo mateřského centra Ostrůvek. Co je na tom pravdy? Máte dobré informace. My jsme oslovili všechny neziskové organizace, které působí v Ostrově, aby se popřípadě přihlásili, pokud budou mít zájem o to, aby nějakým způsobem chtěli mít kancelář v této budově. Takže z těchto organizací se nám doopravdy vyseparovalo mateřské centrum. Opravdu se tam má zájem, velký zájem Člověk v tísni, oblastní charita a vypadá to, že by v té budově mohli působit ještě diabetici a možná by tam mohli mít kancelář i důchodci. Hmm. A ještě se vás zeptám teda, jak vůbec vznikla tato myšlenka, tento projekt začít nebo zrealizovat? Tak opravdu říkám, navazu ještě, to jsem říkal předtím, souvisí to s těma volbama. My jsme opravdu chtěli, aby ta budova plnila funkci jako nějakou sociální. Možná jsem zapomněl říct, že se nám to podařilo dát i do programového prohlášení rady, takže to je vlastně zájem celé rady. Takže tak tu iniciativu jsme uchopili, oslovili jsme ty organizace, přihlásili.
My jsme potom, když už jsme teda věděli, jak to asi bude vypadat, tak jsme oslovili samozřejmě hygienickou stanici, aby jsme se připravili už na tu situaci, takže jsme byli o krok dopředu, takže v tuhle chvíli opravdu můžu potvrdit to, že v první řadě mateřské centrum, jak jsem povídal, oblastní charita, kde by teda měla mít oblastní charita nějakým způsobem nějakou klubovnu, plus dole v té části, kde bývala to hudební oddělení, tam by měl být charitní šatník, Člověk v tísni a plus dvě kanceláře, diabetici a nejspíš důchodci. Dobře, takže teďkon teda ten projekt je zatím v jednání? V tuto chvíli už byla vybrána firma, která zpracovává projekt na tuto budovu. Ten projekt se doopravdy zpracovává na míru těmto organizacím. Tam asi mohu říct největší problém, když tomu se stará nazvat problémem, bylo s tím, jak se tam předělají toalety a záchody pro mateřské centrum, že samozřejmě ty děti mají větší požadavky na hygienu. Všechno to v tuhle chvíli už je zpracované, hygienické požadavky jsou zmapované. V tuhle chvíli opravdu je vybraná teda firma, která zpracovává projekt. Dokonce už existuje už vizualizace toho. V tuto chvíli se to nějakým způsobem ještě upravuje, protože samozřejmě jsou tam ještě požadavky hasičů a tak dále, ale opravdu v tuhle chvíli už se zpracovává projekt na tuto budovu. Perfektní. A už teda máte určité termíny realizace, kdy vlastně ta přestavba začne? Určitě termíny tam samozřejmě jsou. Ta projektová kancelář má termín do září. My jsme dohodnutí s touto projektovou kanceláří. Požádali jsme ji, pokud by byla schopná, aby tento projekt zrealizovala dřív, aby se nám uvolnil prostor právě, aby jsme mohli co nejdřív tuto realizaci stavebně začít provádět. Takže jsme domluvení, já si myslím, pokud samozřejmě všechno půjde tak, jak si myslíme, že na podzim by se mohlo začít s realizací stavební práce a tak dále. A kdybychom tedy už mohli vidět nějaké výsledky té přestavby, když jste říkal, že vlastně by se to mělo na podzim začít? Pokud doopravdy ta firma projektová nám uspíší ten projekt, já si myslím, že možná bychom to mateřské centrum, říkám, teď je to doopravdy můj názor, možná, že na konci roku mateřské centrum už by mohlo být přesunuté v této budově. Jako budeme se o to snažit. A když jste říkal, že vlastně tam bude přestavba, musíte předělávat různé věci, co všechno bude zapotřebí opravit nebo upravit tak, aby ty požadavky teda splňovalo? Podle toho, co jsem samozřejmě teďka viděl na tom pracovním výboru, tak samozřejmě znovu říkám, je tam ty záchody, budou se tam měnit příčky, samozřejmě bude se tam dělat nová elektroinstalace, protože každá ta organizace by měla mít své měření. Stavebně to tam není nějakým způsobem moc složitý, já si myslím, že opravdu, že by to mohlo jít docela rychle. Součástí knihovny je rozlehlá terasa. Jsou plány ji taky zrekonstruovat nebo nějaký upravit, aby mohla být využívána? V tuto chvíli opravdu ten projekt řeší jenom dispozici vnitřní. Já mohu prozradit, že vchod do mateřského centra by byl z té strany, diváci, co chodili do knihovny, to budou určitě vidět, z té strany ze studovny, z té strany z Lidické, tam by se chodilo vlastně do charity, plus na začátku by bylo ty kontaktní místa toho člověka v tísni, a ze spoda, ze strany o těch paneláků, co tam jako bydlí, tak tam by byl vstup do toho charitního šatníku. Takže opravdu terasa se neřeší v tuhle chvíli, řeší se jenom vnitřní dispozice. Pokud by se mateřské centrum Ostrůvek přestěhovalo do bývalé knihovny, tak by se ostrovský stacionář mohl rozšířit a tím by vzniklo i více lůžek, které jsou opravdu potřeba. V tuto chvíli je jich pouze 7 a pro 17-tisícové město je to opravdu málo. Kolik lůžek by mohlo vzniknout? Ano, máte pravdu. My samozřejmě víme, že potřebujeme uvolnit ty prostory po tom mateřském centru, proto se také v této budově počítá s co nejrychlejším přesunutím toho mateřského centra, aby se nám otevřely ruce na přebudování toho stacionáře. Až teda mateřské centrum opustí tuto budovu, začne přestavba nebo dokončená realizace přestavba toho stacionáře, tak by ten stávající stav měl být navýšen na
20 až 21 lůžek. Mám na vás ještě poslední otázku. Kdy by rozšíření ostrovského stacionáře mohlo být dokončeno? Jestli to bude ještě letos nebo až v roce 2013? Já mám pro vás novinku. Já myslím, že neřeknu nic tajného. Rada projednala na úterní zasedání rady žádost oblastní charity na rozšíření svých prostor. Protože, jak všichni víme, my jsme v těch prostorách v tom zadním traktu měli turistickou ubytovnu, kterou ve výpůjčce měl Městský dům dětí a mládeže, který s tou ubytovnou skončil. Ta výpůjčka skončila, že v tuhle chvíli ten prostor je prázdný a oblastní charita požádala o výpůjčku tohoto prostoru. A pokud dojde k realizaci toho projektu, tak by mohlo dojít k rozšíření stávajícího stacionáře o 10 míst v dohledné době. Jsou tam trošičku problémy s hygienou, ale není to nic nepřekonatelného, není to nic stavebně náročného, ani finančně náročného. Takže já si myslím, že brzo se doví obyvatele města Ostrova, jak tady to dopadlo s tou výpůjčkou oblastní charity na rozšíření charity. Jinak co se týče rekonstrukce té budovy, v které ten stacionář teďka sídlí. Samozřejmě všechno bude záviset na to, jak se nám podaří rychle realizovat teda přestavbu staré knihovny. A pak, pokud tam ty prostory samozřejmě budou prázdné, tak okamžitě nastane stavební boom a myslím si, že bychom měli ten stacionář v letošním roce určitě ne, ale doufám, že v roce 2013 by měl být celý stacionář kompletně přestavěný. Děkuji vám, že jste přišel k nám do studia a přeji vám mnoho úspěchů při realizaci tohoto projektu. Děkuji, nashledanou. A s vámi se, vážení diváci, těším příští měsíc u dalšího vydání pořadu Pod lupou. Na viděnou.